A vaše císařská milosti, vidíte, jak tady správně couvá. Vypadá to, že to bude velké. Možná, že již vydali první soud. Já nevím, vy tam vidíte, děje se tam něco? Já neslyším. Na kraj. Vy slyšíte? Na kraj, za ty spálky. Vaše císařská milosti, kde co se děje? O! Jakož to ten formanský vůz jen zvláštně věru vypadá. Vaše, tohle je ale horká kaše. Bušek z Velhartici jméno mé, jistě mám dobré renomé. Ani přízeň krále tě ovšem neopravňuje k použití královské fanfáry. Buď milostiv, králi, pane, až uslyšíš, odkud vítr vane, zjistíš, že fanfára je vhodná. Stačí jen vypít číši do dna. No budíš, dám ti příležitost vše vysvětlit.
na jihu zbláznili se do vína. Opojný mok tam popíjejí a života si užívají. Víno jim vyrábí vzácný stroj, až pochopíš jeho účel, vykřikneš hoj ahoj! Říkají mu vínovar a je to prostě boží dar. Hrozny do něho nasypeš, všechna kola rozjedeš a pak přijde zázrak z jihu, číž je vína, která nemá chybu. Říkáš, že je lepší než medovina? Ochutnáme tedy. Ukaž nám, co ten přístroj umí. Tak jednoduché to úplně zase není. Stroj chce ještě vylepšení. Zkusím ho zahřát, uvést v chod, aby byl spokojen i tvůj rod. Karlštejn. Tak nazývám režim ten, který nerad štěbetání žen. Královna jistě pochopí, že jen muži ovládací páky uchopí. Nešťastník, proč toho taháš sebou? To je můj pomocník, pane králi. Nechtěl jsem ho nechat v dáli. Byl stroj oddán až do posledních jeho dnů. Rozloučení by pro něj znamenalo tmu. Navíc je připomínkou vítanou, že kouzlo vína může být nebezpečnou zábavou. Lidské tělo to špatně snáší. A pak to s vámi prostě praští. Můj bože, a to se opovažuješ přivést na mé sídlo takový nebezpečný vynález? Pane, když k němu přistupuješ opatrně, s úctou a pevným řádem, víno ti bude kamarádem,
tvůj život mnohem příjemnější bude, ve dne, v noci, prostě všude. No tak už neotálej a zkus ten zázrak, ať uvidíme, co obnáší. Začnu tedy bílým vínem. Ochutnáme nejprve bílé víno? Pane, o pane, já tě varoval, ten stroj se ještě musí učit dál. Mrzí mě však, že bílé víno neteče, protože dobré jméno mi tím asi uteče. Skutečně, klel bych jako pohan, chtěl jsem ho nazvat Ostravský kahan. Takže to zkusíme znovu. Slibuješ bílé víno a zatím tu stříká jakýsi záhadný modrý pramen. Mrzí mě, pane, ten tvůj hněv. Víno tu bude vskutku hned. Mířím sem na Moravu až z Portugalska dalekého a v útrobách stroje zřejmě zbylo něco minulého. Už vím, kde se ten proud vzal. No, zůstal tam modrý Portugál. To jsou přeci znalci. To ti Francouzi vymýšlejí a bublíkami své víno vylepšují. Šampaňskému říkají. No to jsem zvědav, jestli já se toho bílého vína dočkám. Jen chvíli posečkej, můj pane. Brzy už se něco stane. Cítím v stroji to chvění. Blíží se chvíle otevření. Když máte budou rybu, jenom se zpěl a život budí lepší. Když máte budou rybu, stáli krásnou dědu, nechtali ho sám nepije. Oh.
pane králi, slyšíš, jak nám krásně hráli? Se skleničkou k tobě běžím, ve tvou přízeň jasně věřím. No budíš, není to špatné, ale řekni mi, Bušku, k čemu nám to víno bude? Nechceme přece, aby celé království skončilo jak ten tvůj ubožák. Představ si, pane, že válka bude a celé vojsko do boje půjde. Co dodá vojákům náladu dobrou? Stačí, když vypijí skleničku pouhou. Něco o okouzlení nevinných dívek. Dobře jsi slyšel, pane, jasná věc. Když vína a než bys řekl švec, dívky se ti vrhnou do náruče a obejmou tvou plec. Bušku, vždy ty nemáš rozum. Co by tomu řekla? Má dráh, choď. Takový vynález si její přízeň rozhodně nezíská. Kam bych se asi tak schoval? I na to vínovar odpověď zná. Než se naděješ, rád ti dá. Světě nepěkně zvlčil. Já královnu miluji. Poruč tomu tvému stroji, ať zaspívá píseň lásky.
máme víno, je nám přáno. Královna má v očích lásku, na to bys i vyhrál sásku. Pozvedněte číše vína, vždyť je sladké, žádná špína. Žehnám tedy tvému stroji, nech se tento hlavní moc další moračními a snad i českými zemími. Věřím, že mým podaným zimu se jen potěším a že stejně jako já budou připravili Muzika Kanora, Sokolník Jaroslav Ošelka, Rytíři Bandy Rédé Espadé, Kejklíři Bagabundu s kolektivem, Tanečníci Regí Karolis Regis, Alchymisté divadla Apropo, Rytíři Koruny České, se skupení Bohem Art a v neposlední řadě Pyro Art Olomouc. Všem děkujeme a určitě jim patří váš potlesk.